Pipi nějaký u novýho videa. Hele, dneska tady mám posilu, dneska tady na to nejsem sama. Dneska točíme video s Liuškou, ale ještě než vám řeknu, kdo je Liuš, koho jsem si to tady našla na Tenerife, tak ještě jenom pár takových technických věcí. Docela se nám rozfoukalo, takže doufám, že nás dobře uslyšíte. Pokud ne, tak jsme dost prdelí, jako jak to řekne, že po svojím. A jenom děcka, taková ještě malinká věc, prosím vás, malá výzva. Tak nějak už finišuju svoji knihu, o které jsem mluvila v nějakých předchozích videích. A my jsme teďka měli v neděli patronský stream a já jsem prostě měla takový sezení se Soňou, dělala mi Sonička na dálku podvědomí, dělala to na dálku, dělala mi to přes telefon, dělala to úplně výjimečně, nedělala to takhle jakoby běžně, ale tím, že ona mě už zná, tak mi to dělala prostě, protože jsem potřebovala ze sebe dostat nějaký věci a nějak jsme si tam rozkecali. A padlo prostě spousta témat a vlastně, jak jsme ten stream utnuli, tak mně přišlo na to, že to byl patronský stream o pár lidech, tak mi tam přišlo prostě několik zpráv, já nevím, asi 5-6 zpráv a vlastně najednou mi ty holky tam začaly prostě vykládat svoje takový nějaký jako k tomu tématu věci. A já jsem si říkala, že by tohle to bylo strašně jakoby fajn promítnout do té knížky. Já jsem nad tím přemýšlela už teda předtím, ale říkala jsem si, že vlastně jakoby celá ta knížka je inspirace to pipinění. To jsou prostě hlavně vaše příběhy, to, co já vlastně od vás nasávám, to, co prostě jakoby já nějak reflektuju, ty vaše reakce a to, co mě píšete a svěřujete se. Tak jsem si ale říkala, že by bylo moc fajn to promítnout nějaký příběhy do té knížky. Takže prosím vás, ta knížka, to je široko takový spektrální jako témata. Tam jsou prostě vztahy, prostě špatný vztahy, dobrý vztahy, nemoci prostě, vztahy s rodičema, s taťkou, smrt rodičů, úplně cokoliv prostě vás jakoby nějak třeba v životě trápí, nebo máte třeba, řešíte nějaký takový zapeklitý situace a tak. Já bych byla strašně moc ráda, samozřejmě anonymně, kdybyste byli pro a třeba se mi s nějakým vaším příběhem svěřili do e-mailu, budete ho mít tady pod videem. A říkala jsem si, že bych možná nějaký ty příběhy použila k těm jednotlivým tématům do té knížky. Já vám třeba zkusím ještě pod video nějaký ty témata nastínit, co v té knížce jakoby budou. A byla bych moc ráda, kdybyste se zapojili. Bude to anonymní, nemusíte se bát, ale vzhledem k tomu, že vlastně natáčím už tady nějakých, já nevím kolik, prostě na to pipinění, tady 4 roky, 5 roků, tak to možná i míň, víc, nevím. Ale za tu dobu se mi prostě přišlo hrozná spousta příběhů a všeho a já si to nezapisuju nebo nikam si to neukládám a tak, ale teďka bych ten materiál vlastně hrozně moc ráda použila do té knihy, takže vás fakt vyzývám, kdo prostě byste byli ochotni třeba se s něčím mi svěřit, třeba co se to bude týkat těch témat, co se to bude týkat těch témat pod tím videem, tak budu moc ráda. Dávám tam e-mail, takže mi klidně napište, můžeme se klidně jako nějak domluvit a kdo by třeba jsme se jakoby nějak domluvili a ten příběh by v té knížce zazněl, tak vám samozřejmě tu knížku potom pošlu moc ráda zdarma, jako takový poděkování, že jste byli součástí, takže to je jenom taková malinká technická věc. A dneska už tady mám svoji Liuš. Liuš si myslím většina z vás zná z Instagramu, ve videu jsem ji ještě neměla, je to premiéra do videa. Tenkrát poprvé. No, mám tady nějaký dotazy na Instagramu, dneska se budeme věnovat převážně depresím, protože mám tady svoji depresandu. Tady jednou velkou depresi. Protože vlastně, jak jsem točila to video na to téma ty úzkosti, deprese a takový, tak mi už říká, hele, já mám tak bohatý zkušenosti, že já bych mohla vykládat. Tak říkám, hele, to by bylo super jako do videa, že bys jako mohla povykládat. Tak jsem říkám, natočím to video jakoby s těma otázkama. A potom jsem mohla nějaký ten tvůj příběh, takže tohle je takový jakoby druhý díl Pipipindy, úzkosti, deprese, panicky ataky a tak, abyste to slyšeli nejenom třeba ode mě, protože já třeba vyloženě depresema nebo takovýma těma těžkýma depresema jsem nikdy netrpěla, takže bude třeba pro vás lepší to slyšet od někoho, kdo si tím prošel, kdo třeba už ví, jak s tím nakládat, nebo prostě co mu pomohlo a takový. Takže jsem dala výzvu na Instagram, abyste se mohli Liuš ptát. Dala jsem, že se můžete ptát na cokoliv, samozřejmě tam nebylo, co dělá, kolik má prostě a všechno. Takže to vám řekne, ona se vám určitě trošku představí, abyste věděli, co tady mám za blázna sebou. Takže ona se vám představí a vrhneme se nějak na to. Tak Liu, kdo jsi? Řekni mi, kdo jsi. Takže volám se Veronika Lihanová. Trošku zaber volume. A musíš volákat. Volám se Veronika Lihanová, je mi 30 let, bydlím na Tenerife s jedným chlapem, s 3 psama. Osla už nemáme, mali jsme i osla, i 2 slepky jsem měla.
ale to mi nevyšlo, protože mi uletěly sladkice. A jmenovali se jinak Božena a Helena. Jo, strašně zlaté, protože jedna byla hodně strapatá. Jedna strapatá a druhá ulízla. Ale uletěli mi, no a takže my tady žijeme s přítelem už asi 5 let vlastně na Tenerife a věnuju se focení. Jsem fotografka a tady mám modelku na příští týden, takže... Takže kdybyste třeba se měli na dovču nebo něco, tak určitě můžou oslovit, ne? Kdyby třeba nějaké fotky nebo určitě, tak. Liu už se věnuje spíš jakoby fashion a produktovému focení, ale myslím si, že moc ráda udělá i takový ty krásné rodiny, mořské fotky, děťátka, cokoliv. Cokoliv vám nafotí. Hele, já se na ty vrhnu na ty otázky, ať se máš čeho chytnout. A hlavne mi prišlo super, že sme sa pustili do tohto videa z toho dôvodu, že ako si nahrávala práve pre týmto video, tak sa mi na Terke práve strašne páči, ako ona má na to úplne iný pohľad a ako ona tieto veci vníma úplne iným spôsobom. A hlavne moja zlata už si so mnou prešla za tú krátku dobu nejakými vecmi, jo. A tak to nás posílilo aspoň. Jo, ale že pri tebe som proste zistila, že ty si presne typ človeka, ty by si mala učiť ľudí, tých, čo nemali v živote depresiu a majú napríklad človeka, ktorý takými vecami prechádza, tak ty by si tých ľudí mala učiť, ako byť oporou, lebo ty to vieš úplne naozaj vážne dokonale a je to podľa mňa strašne dôležité práve takému človeku, či má úzkosti, depresie, panická, taký akékoľvek stavy, tak vedieť tomu človeku byť oporou, lebo tiež to nie je. Ja už sa tady roztekla. No. Tady máme otázku, jak dlouho žije na Tenerife, to říkala 5 let, jakou má práci fotografka, to jsme teda prošli. Jak dlouho žijí na Tenerife, jak vysvětlit rodině mého muže, že deprese je nemoc a nejen simulování, berou to tak všichni? No, čo sa tohto týka, tak ono je to, napríklad ja samotne som si dlho nevedela ani priznať, že mám depresiu. Mne to veľmi dlho trvalo, mne to mamina dlhé roky vravela, že Veronika, ty máš depresiu, musíš sa z toho začať liečiť a že to není iba tak, to nie je sranda, že to není proste iba nejaká taká choroba alebo niečo, že z toho sa musíš s tým sa naučiť pracovať a naozaj reálne to liečiť, či už nejakými liekmi na začiatok a podobne. Takže prvá vec pre mňa bolo vôbec to prijať. No a čo sa týka toho, že ak je to v rodine, tak ja si myslím, že ten človek by to mal prijať v prvom rade sám so sebou a nejak postupne možno si posadiť tú rodinu a postupne tým členom tej rodiny to vysvetľovať, čo to vlastne obnáša, ako sa cítite a tak ďalej, pretože ja som sa sama stretla s tým, že nie všetci v mojej rodine alebo moji blízky vedeli pochopiť, čo to skutočne je, že to není iba, že som unavená a idem si láhnuť, ale ja som si sama prešla takými stavmi, kedy som bola týždne v posteli a ja som nevedela fungovať, žiť, myslieť, proste nič. A myslím, že tak jemne, postupne to treba tomu človeku začať vysvetľovať, čo sa vo vás deje, aké máte myšlienky a myslím, že by som určite odporúčila si nájsť aj nejakého terapeuta alebo psychologa alebo kohokoľvek, s kým vy sa budete cítiť komfortne, to riešiť a možno, ak to tí blízky nebudú vedieť pochopiť, dobrý účas. A trošku jsme takový, dneska byl takový beach day, tak jsme takový trochu erosenky tady rozkokošený. Já mám to tady tvrdě, vidím ty vlasy. Tak já si to tak zkusím stáhnout. Mně se to líbí, nech to No a takže určite by som možno, ak to tí rodičia nebudú vedieť pochopiť od vás, tak možno poprosiť ich, či by napríklad aspoň tá mamka nevedela ísť k tomu terapeutovi, ktorý im by to vedel vysvetliť možno bližšie, pretože naozaj, keď je človek vo veľmi ťažkých depresiách, ja som si sama zažila také depresie, že to moje okolie nevedelo pochopiť v daný moment a pre mňa bolo ešte horšie, keď mi napríklad som sa rozplakala len tak, ani som nevedela, čo mi je. Zvierali ma strašne veľké úzkosti a niekto mi povedal, prečo plačeš, čo reveš, čo ti je, choď si láhnuť, čo proste... Choď do piči. Ja jdu domov. No a se nedá sní. Sní se nedává, že mluvím. Ale ne, ale prostě... Že
Že ty lidi nedokázali prostě vlastně absolutně pochopit, co se v tobě odehrává. A ono je to strašně těžké, já to chápem, že je to těžké pochopit, ale tam stačí maličký kúsoček empatie, aby sa ten človek na vás vedel navnímať. A minimálne, čo stačí, ak napríklad sú tu ľudia, určite to sledujú ľudia, ktorí proste majú v blízkosti niekoho, komu sa to deje, tak ja vás prosím z celej duše, minimálne tomu človeku buďte oporou iba takým spôsobom, že tam pre neho budete. Nemusíte nič rozprávať, nemusíte proste naozaj nič, iba tam pre toho človeka buďte, objímte ho, buďte pre neho prítomní a to je všetko. Niekedy menej je viac, ale nehovorte človeku v depresii proste, prečo revieš, čo plačeš, čo ti je, čo sa s tebou deje a podobne. Zas Ježišmaria. Pretože to ešte viacej prehlbuje ten stav a nie je to taký stav, ako keď má niekto iba takú, že nejakú chvíľkovú úzkosť a že ste smutní. Tím si asi procházíme všichni v životě takýma těma klasickýma úzkostma, ale vlastně já, i když jsem točila minule to video, to deprese, úzkosti a tak mi tam spousta lidí jako reagovala, že vlastně není deprese jako deprese, že prostě takový ty depky z práce, jak to tady padá, prostě taky to třeba trvá nějaký čas, tak to asi si zažívám všichni, ale deprese jako výložně fakt deprese, že to fakt se člověku nechce prostě vstát z postele a úplně jako je to někde jinde, no. Takže to právě je ten důvod, proč si pozvala Liuš, protože já jsem tohle nezažila. Já jako z postele nevstávám, protože se mi nechce, a ne protože bych byla v depresi, jo, takže proto jsem si ji sem pozvala, aby vám třeba něco povykládala ona. Ahojky, jak se vyrovnat se smrtí rodiče, nemůžu to nějak vstřebat a strašně mi furt chybí. Na to jsem odpovídala celkem už hodněkrát v různých áscích a tak. Děcka, tohle je prostě otázka jenom času. Tam není na to žádný lék, žádná prostě jako rada, nic, jenom prostě buďte třeba v obklopení prostě lidma, bavte se o tom, bavte se o té bolesti, mluvte o tom, ale tohle ten člověk vám prostě bude chybět vlastně ještě víc a víc, protože si vlastně budete uvědomovat tu dobu, že ta doba už bude delší a delší, když jste toho člověka jakoby neviděli. Takže bude ten člověk prostě chybět víc a budou takový ty situace, prostě takový ty narozeniny a svatby a křtěny a tak, a tam vlastně úplně vám ty lidi budou chybět, takže tohle to chce jenom čas a jenom jakoby nějak prostě to přijmout, že to tak je a prostě s láskou vzpomínat toho člověka, tam není jako nic, co by jako vám pomohlo jako jinýho, no. A ještě když k tomu jako můžu, tak z takého iného pohľadu k tomu povedať iba takú vec, že čo sa týka tohto, lebo akože smrť a toto je veľmi silná a ťažká téma pre veľa ľudí, ale ja by som chcela povedať k tomu iba jednu vec a to je to, že keď sa proste, pre niekoho sa to bude zdať možno šialené alebo nepochopiteľné, ale ja som toho názoru, že keď sa proste tá dušička v tom tele proste rozhodne tu nebyť alebo už tu nevládze byť alebo akýmkoľvek spôsobom proste tá duša odíde, tak ja to tak vnímam, že tá duša sa tak rozhodla a my to proste bohužiaľ to nevieme nikto zmeniť, hej, že takže je to iba asi to prijatie a ten čas, no. Pak je tady otázka, jak dlouho se známe. Hele, my se jakoby takhle, hele, na tomhle tom světě, teďka tady v tom životě se známe jako pár měsíců, jo, ale my máme jako jasno v tom, že prostě my se známe už jako hodně dlouho z minulých životů. Tam jako o tom není jako žádná debata, tam je to prostě úplně jasný. No ale chvíli to trvalo, kým to pochopila, hej, takže nechtěla jsem ji k sobě pustit, no, tam právě, že to bylo tak, že jakoby... A není WhatsApp, já ty vole, nebudu nikomu dát své osobní číslo, jako, že to si ty sledující jako myslí, že co? Protože to mi chodí taky často, pošli mi číslo a takový jako úplně... Taky jsem ti musela dát adresu, vole. No dala, no, ale to třeba to je rozdíl, jakože víš co? Budeš vyhledávat, jo, po timeu. No, takže vlastně jako byli už na mě narazila, já nevím, někde asi na YouTubeku, ne, nebo někde... No, takhle, jo, já vám to řeknu, jak to bylo. Já vždy, když jsem si dělala manikuru, tak jsem poslouchala jejich videa, jo. A mne to prišlo vždy proste najviac prirodzené a vtipné, som sa vždy proste fakt na vašich videách úplne nasmiala a mne prídu z YouTube a teď sa ako necpú do prdele, jo. Ale fakt... Ona už tam je, v pohodě, já jsem zase v její. Úplne hlboko. Úplne v pohodě. Ale ja som proste, pre mňa ste vždy boli a proste ste za mňa ľudia, čo sú najviac prirodzení a proste majú humor a úplne taká jednoduchosť bytia proste, žiadne, humor, no a proste žiadne sračky a musí byť všetko dokonalé, nevím co proste. Není. Takže ja som vás dlho sledovala a potom nejak myslím, že som sa dívala na nejaké video a zrazu vidím, že vy ste na Tenerife, ne? A ja,
to je osud prostě. To je jasný. A je to jasné. Ale vždy, když jsem se dívala na ty vaše videa, tak to jsem ti říkala, že jsem prostě cítila som s Terkou, že tam něco tam je, ale také, nevím to obsať. Není to také, že na nikoho sa pozerať a že dobre, že viem si je to moje predstaviť- krevní skupina, jo. super, jako to, Ale ale... také něco prostě jiného, no a my zase pak jsme si začali nějak psát, ne? No, No ona ale ma už mě odbíjela, jako- ona nechtěla být se mnou kamarádka, ale já jsem si zatím stala prostě. No, protože vlastně to bylo takový, jako to začínala pozvolna. No, já jsem viděla, že zháníte nějaký trh a to, a tak mě říkala prostě, kde jsou obchody a kam na zeleninu a takový jako ty praktický rady a nahrávala mi furt hlasovky, A říkala, že ona to je nic, aktivní ona mi jenom teda. odepisovala jen tak. jsem A já jenom ty vole, odepisovala. nevím, nenahrál zprávu. Já jsem tak jenom jako odepisovala. No a tam jsme se tak nějak jako doblouvali, že se prostě potkáme, oni, že mají oslíka a to, já jo, přijdem se podívat prostě na oslíka a to. Ale říkala, Ale ona jenom tak. kecala Já jsem se fakt snažila. trochu jsem kecala, no. Ale je fakt, že já jsem jí to potom říkala, že ona vlastně na tom Instagramu mi nebyla moc sympatická a ani mi na tom Instagramu, prostě na tom Instagramu to vůbec není ona, to není ona je úplně jiná. Ona mi chyběla v životě, lebo víš proč? Protože fakt my, když jsme se přistěhovali tady na Tenerife, já ne, že nemám kamarády, ale tady na Tenerife to funguje tak, že tady někdo přijede, odejde. A tady prostě chvilku vám někdo rozáří váš život a pak se odsere, že? No a tak my taky, no. Tady máme příklad. Ale já jsem takový člověk, že potřebuju takovou krev vedle sebe, taky, aby jsem se probrala do té své energie. A já když to nemám, tak jsem taková. Vážně, že se podívejte na můj Instagram, já jsem podle mě úplně zvážněla za No ona je tam úplně taková, také, tam přísnej výraz tam má a rudá rtěnka a jako, ona je nádherná, ona je fakt, to je sexy baba, fakt ona má krásný fotky, všecko. Ale říkám si, že taková jako prostě taková moc taková nafínky na tom Instagramu, říkám další instagramerská pozerka a to no a jenomže potom jsme se teda jako zcukli, vlastně jsme jeli na návštěvu s Baluem k ním na domeček, tam jsme prostě, to děcka to bylo jako, to bylo rodeo, to jsme tam roztancovali a to jsem se do ní jako zamilovala vyloženě, to tam to jako proběhlo. Tam pochopila. No a od té doby už prostě jakoby FF forever, no, takže tam fakt jakoby, a já jsem vlastně říkala, mě vlastně jakoby, jak odešel Balův taťka, tak se mi děli takové věci, že já jsem furt všude prostě viděla jedničky a furt jakoby je i vydám, jedničky, ne, furt jedničky. A my jsme se ještě ani neviděli a ona říká, no jako já mám tady a poslala mě fotku, že má vytetovaný prostě jako 11, že to je jako její prostě číslo a to. Já říkám, no, tak my se teda už jako fakt ale musíme vidět, to už jako není možný, že? A tak nás jakoby tak propojují i ty jedničky a tak jakoby my se fakt jako viděli a já to mám, jako zažila jsem to, že prostě s někým úplně jako jo, kdybych se znala několik let, ale s ním je to úplně jiný, prostě takový jako jsem to ještě nezažila. Pak úplně jak kdyby mi v tom, no fakt kdyby prostě jakoby takovou osobu prostě v tom životě mi jakoby chyběla, takhle prostě fakt jsem někoho takový jako hledala, jako takovou kamošku a úplně jako si rozumíme ve všech možných rovinách a vlastně my se spolu bavíme, jak kdyby jsme se jenom jako vlastně dlouho neviděli a museli si doříct rychle, co se jako vlastně stalo tady v tom životě. A už si jedeme vlastně, jak kdyby jako jsme se ani nějak jako prostě znali odmala, jenom jsme se dlouho neviděli a zase jedeme dál, takže takový jakoby vztah zažíváme spolu, no, hezký. Prostě. A říká se, že tady na Tenerife, to jsem ti říkala, že Tenerife otvára srdečnú čakru a hlavne tu sa ako keby aj veľa ľudí si sem príde do riešenia niečo z minulých životov nebo niečo takového, takže ja som si 100% istá, že... Je to, my sme byli podľa mňa inak frajerky, hej, ale... Asi jo, ale no, máme to tak prostě. A každý den si píšeme a všecko, jaký měla den, každý uprdnutí, všecko víme. Takže fakt jakoby někdo také mě prostě v životě chyběl, no, úplně jakoby zaplnila to místo, těžko mě popsatelný prostě. A je tam, no, zaplnila ho. Je tvoje. Takže teď budu mít na Instagramu veselší fotky. Takže jak dlouho se známe? Co jsme nejšílenějšího spolu zažili a udělali? Asi teď, že natáčíme video, tady jde kůň. Ježiš, fakt, ale tady jde kůň. Ona si nedělá prdel. Mně přijde každý naše setkání úplně totálně jako střelený. To je krásný. Já si myslím, že zatím jsme nezažili nějaký hardcore prostě, no. Asi ne. Tak jako nějak vždycky se jako spotkáme a vždycky se jenom prostě chláme a děláme blbiny a mluvíme 10 hodin. No, a nebo brečíme, jsme v prdeli, prostě, takže jako
Taká klasika, no. Ve vztahu, říkám. Myslím si, že jakoby se ty otázky dost opakovaly, ale my tady jsme se rozpovídali a roztančili, ale my jsme tady kvůli depresím, takže teďka taková deprese zas dolů, jako jo. Takže tak mohla jsi třeba říct, co jsi prožívala, co třeba byl ten spouštěč a co ti pomohlo, aby to prostě pomohlo a něco předalo i těm našim pipinám. No jo. No, kde začít? Povídej. Tak třeba začít. Mám hodně, můžem klidně, oni mají rádi dlouhý videa, že jo. Můžeš třeba začít, jakoby, co jsi prožívala, nebo jak to třeba začalo, jak jsi to vypozorovala, jak to začalo všecko a nějak jak ti budu to dotazovat. Jo, jako řeknu asi tak všeobecně dám to, protože ono je to fakt strašně obšírné a čím jsem starší, tím více věcí vidím a se mi spája a tak a nedá se to tak nějak dať dokopy úplně iba jako tak jeden celok. Ale co jsem si třeba na sobě všimla jako spouštěč, tak určitě to bylo hodně věcí z rodiny, programy staré z rodiny, pak určitě aj strava, čo sa týka stravy, napríklad ja som na sebe zistila, že mám alergie, to Terka bohužel moc to počúva, ale už si zvykla. Jak ty piknik už opuchne a jde dom. Takže třeba i to hodně vplývá na psychiku. Třeba u mě to je lepek, jinak já mluvím zase československy, že? Nevadí. To nevadí, my mluvíme všecko. Takže lepek u mě to spouštěl, kofeín, co ještě takového. No prostě všechny alergeny, které mě nedělají dobře, takisto alkohol, cigarety. Ježiš, já bych umřela, kdyby mi tohle to dělalo všechno zle, tak nevím teda. Já jsem umírala zaživa. Takže to jsou takové věci, co jsem si jako... No a dôležitá vec, že som veľakrát šla sama proti sebe. Takže hodněkrát jsem jako... trošku popsat. Jo. Konkrétně. No, to jsem zjistila třeba tady na Tenerife, že jak hodně jsem šla sama proti sebe a to bylo, ja ani nevím, jak to mám všechno dát tak nějako dokopy, ale jo, třeba ve vztahu, to se týká teď vztahu, tak jsem se třeba hodně přizpůsobovala. Veľa som sa prispôsobovala, snažila som sa všetkým vyhovieť, chcela som vybrať všetkých dobrá, stále som počúvala všetkých proste okolo, že co mám dělat, jak mám dělat, když mi třeba lidi nebo i rodina hodně dlouho říkali, že Veronika, a fotenie to není robota a ty si musíš prostě najít robotu a až popri tom môžeš fotiť a to ťa neuživí a bla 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 bla. No ja som stále bola taká prostě, že mě to jako rozhazovalo, že jsem nevěděla, jestli... Publikum ten. Mám to dělat, nemám to dělat. Koně tam, ty vole lidi tam. No a takže v tom som hodně šla jako proti sobě, že jsem stále počúvala z okolia prostě. Aká by som mala být, jak by som měla vypadat, co by som měla dělat, jak by som měla žít, či sa smiem veľa, či sa smiem málo, či hodně brečím, málo brečím. A pustila si to k sobě všetko. A prostě non stop, jo. A já jsem úplně si tu na Tenerife uvedomila, keď som sa od všetkých ako keby tak oddelila, že vlastne som totálne zabudla sama na seba, kto som, čo som. Ja som napríklad tu na Tenerife zistila, že som žena a že mám nejaký menštruačný cyklus a že máme nejaké fázy, v ktorých fungujeme. Ty budou v knize. No. Moji nové. Tady v knize budou její nové. Takže prostě tohle jsem třeba zjistila. Pak jsem se tady úplně napojila na měsíc, že som zistila, že sú vlastne nejaké fázy mesiaca, že podľa toho sa dá fungovať, ako to na nás vplýva. Zistila som tu proste, kto som, čo som, aké sú moje schopnosti a proste všechno tohle. No ale... A zkus třeba říct, co jsi prožívala, když jako byla v té nejhlubší prostě depce, co jako třeba spocitovala, nebo co jako, no, ať se to těm lidem dokáže nějak přiblížit jako... No, keď ma ako chytali tie najhoršie stavy, asi najhorší stav som zažila ešte keď som bola mladšia, neviem koľko som mohla mať rokov a to bolo ešte keď som žila v Bratislave a to bol taký stav, že ja som, neviem či som možno ležela doma pri sám Bohu asi možno mesiac a to ste nevideli, ja som nevládala sa hýbať, ja som nevládala žiť, ja som nevládala proste nič, ja som mala všade v izbe brutálny bordel, extrémny. Všade zahádzaná proste vecami. Ja som mala na posteli takýto maličký kusoček a tak som tam spala schúlená. A až keď moja babka, to si pamätám, prišla a ona, že Veronika, preboha, že takto nemôžeš byť, tak moja babka to začala vtedy tak vidieť, to si pamätám ten deň a pomáhala mi vlastne upratovať celú izbu a tak ďalej. A to bol taký stav, že vnímaš iba také temno, máš pocit, že si sama, nikto ti nerozumie,
taký pocit, že tu nikto iný není proste pre teba, že si iba sám človek na zemi. Vtedy to deprimuje, no. A Neviem, jak to vyprávíš. Že to na tebe hodí. No a taký pocit, že som tu nechcela ani byť, cítila som sa zbytočná. Častokrát som bohužiaľ premýšľala aj nad smrťou, proste, že proste nevidela som žiadnu svoju existenciu, proste nič. Žiadny zmysel. A vyhledala si ako nejakého doktora nebo něco, nebo vybrala z nejaké prášky, nebo jak z toho nějak vyklouzla teda ven? Mne sa toto ako dlho dialo, nepamätám si už presne to obdobie, presne ako to bolo, to sa tam všetko tak jedno s druhým prelinalo. Ale mávala som akože už často tie úzkosti v detstve, alebo teda tak v tom mladšom veku. A potom, to neviem ani, či my sme sa bavili, možno hej, mne to vlastne v roku 2012, tak som spravila takú vec, že ja som bola vtedy v takom vzťahu psychopatickom. To je zase iný príbeh, nemusíme rozoberať. No a vtedy my sme šli vlastne so spolužiakmi na taký školský, na takú opekačku a tam sa pilo, hulilo, neviem čo všetko a ja v tých depresiách som dostala strašne super nápad, že sa zhulím. Jo, klia. No tak a viete ešte, aký dobrý nápad som sa, že to rozťahám celé. Takže ja som si proste navalila do seba toho ako hodne. No a zrazu ma vyplo. A celý ten príbeh sa mi nechce rozprávať, ale už som ho rozprávala v jednom podcaste. A mňa proste vyplo a odosobnila som sa od seba. Začala som sa pozerať na ruky, začala som sa cítiť, že to nie som ja. Prežila som si ako keby takú vlastnú smrť, ako si ľudia zažívajú klinickú smrť, tak som zažila niečo podobné, kde som videla vlastne svetlo a počula som hlasy, že ešte nie je môj čas, že som tu na to, aby som pomáhala ľuďom. A úplne proste šialenosti. S kým ja som to kamarád. No to ona ani nevie. Ale ne. A máš mne rado, ne? No, ja nevadí, že si depresívna. No tak jo. Ja ti z toho vytáhnu. To je slnko, nie som zvykla. No takže to je ako veľmi veľké skratke, ale táto vec mi extrémne spustila vlastne tie stavy, ktoré trvali roky. A ja som častokrát zo školy som musela utiecť, pretože som začala byť veľmi senzitívna na svetlo, na energie ľudí. Začala som extrémne vnímať všetky hlasy, kto sa kde... Keď sme boli napríklad na kúpnom centre, tak ja som počula všetky hlasy, všetko, kto čo rozpráva a ja som myslela, že sa proste zbláznim. Takže mne sa začali diať takéto veci a trvalo to roky. No a mamina mi vlastne vravela, že Veronika, musíš ísť doktorovi a proste, že je dobré, aby si šla psychiatrovi a blablabla. A ja nie, ja som sa nezbláznila, ja to zvládnem a neviem čo. No a teraz si predstavte, že som už mala v tom období proste tie depresie a úzkosti, do toho tieto všetky možné stavy, ktoré proste ani neviem nikomu opísať, ale dnes by som to možno prirovnala k depersonalizácii. Približne také stavy, kto vie, čo je depersonalizácia, tak ma pochopí. To ešte tak vy googlete. Jo, google.sk alebo CZ. A takže mamina ma trošku do toho tlačila, aby som šla tomu doktorovi. No a v tých najhorších stavoch, lebo to bolo fakt, že peklo, proste, čo som si prešla v tomto príbehu, lebo to bol pre mňa traumatický zážitok a do dnešného dňa, to je v roku 2012 a do dnešného dňa mám vlastne terapie ohľadom tohto, pretože mne sa stále vracali flashbacky a nerobilo mi to dobre. Naposledy som tiež napríklad ohľadom tohto príbehu, čo sa mi stalo, tak som vlastne s mojou terapeutkou robila regresnú terapiu, kde sme sa vrátili do toho, čo bolo hrozné. No a zase som si to tam celé prežila a snažili sme sa to vyčistiť a to si vezmite, že to už je koľko rokov proste potom. No a... Ale šla si cestou ako bez prášky proste. No. A. Ja ti to teď řeknu, jo? A teda moja mamina ma stále tlačila na tú, akože tomu psychiatrovi, ale ja som teda s tým bojovala. No a pak som fakt, že bola v zlých stavoch, takže som povedala, že dobré, že ideme tam. Došli sme k psychiatrovi. Keby som vedela jeho meno, tak ho aj spomeniem, pretože by som dala asi na neho veľmi zlú recenziu po rokoch. Iba z toho dôvodu, že on mi vtedy, v tej mladej hlave, mi povedal, že to máte z bývalého, pretože on bol psychopát a
tieto stavy z tej trávy, proste to si zvyknite, tie stavy prídu a odídu a budete to mať proste. Takže ja som si na to vlastne zvykla byť v tom stave a vlastne som si zvykla, že to chvíľu mám a chvíľu to nemám a mne sa to proste, roky sa to so mnou ťahalo, takže no a jediné, čo mi dali je Lexaurin samozrejme. No takže... jo, známá firma, no. Známá firma, dáme potom link. Taky jsem měla ty Lexaurinek, mi dali hned psychologové, no, když mamka umřela, takže hned chodí si mrtvola, no, necítíš nic, nevíš, nejseš. Úplne otupený. No. Ja si to presne pamätám, že ja som to vtedy v ten jeden deň dala, ale mňa to úplne vyplo, ja som sa cítila jak vytretá proste a ja som vtedy hovorila mamine, že prepáč, ale ja to fakt brať nebudem, že nech budem na tom akokoľvek, že ja sa proste z toho dostanem. No a mne sa diali, potom sa mi to spojilo trošku, táto ťažká cesta tej depresie sa mi trošku začala spájať aj s takým môjim darom, ktorý som v sebe našla a to bolo to, že som začala mať vízie, začala som proste vnímať energie, začala som proste vnímať tieto veci. No a tak sa mi to celé tak nejako prelínalo, lenže som s tým bojovala a to je presne to, kedy sa vlastne tá depresia prejavovala, keď ja som vlastne potlačala aj tieto veci v sebe. Že som potlačala zase samú seba proste, že nie, to neexistuje a to ja si iba vymýšľam v svojej hlave a neviem čo. Takže to bolo jedno s druhým tak poprepájané. No a tie lieky som teda vysadila, potom som ich zase chvíľku brala, zase som to vysadila a takto proste stále dokola. A to vám teraz hovorím o veľkej skratke, lebo to bolo proste ročný proces. No a ja som si potom začala študovať, alebo neviem, či cez priateľa som sa nedostala k tomu, že keď vám dávajú depresíva, tak čo je vlastne tá hlavná zložka toho, čo ti spôsobuje ako keby tú radosť, vieš, že sa navraciaš ako keby do toho normálneho života. Takže som to začala študovať a došla som vlastne k tomu, že mám nedostatok serotonínu v tele. Preto som dostala terku, aby mi ho vyplnila. A ináč, ale to je halus, že fakt aj tie tvoje videá ma proste tak ako liečili. To je proste sranda. Takže to je taký serotonín, jo? Kupujte! Mission accomplished. No a takže som mala nízky serotonín v svojom tele a tak som hľadala, že čo vlastne doplňa ten serotonín a to je zložka tryptofán. Ak aj teraz počúvate to video a budete, že rýchlo si idete kúpiť do lekárne tryptofán, najprv sa poradte samozrejme so svojím psychologom, psychiatrom, s kýmkoľvek, pretože ja to napríklad beriem do dnešného dňa, pretože tú hladinu toho, to je máte ako keď, ja neviem, nemáte železo v tele doplnené, tak si ho musíte nejakým spôsobom doplniť a takisto je to so serotonínom, melatonínom a bla bla bla. Ale čo robia z môjho pohľadu proste práve tí psychiatri, že vám plesknú Lexaurin, čo je nasypaný sračkami a utlmia vás a dobre. A takže ja som začala brať tento tryptofán, no lenže ja som to brala chvíľu a už som si myslela, že aha, už mi je dobre. Jsi vyléčená. A ja som to vysadila a pak zase a proste zase deprese. No a len ešte najhoršie, že u veľa ľudí som to postrehla a to je, o čom by som chcela poučiť práve ľudí, ktorí to nemajú, aby si také veci všímali, že keď ten človek si teda bere nejakú dobu tie lieky a potom to vysadí a už si teda myslí, že mu je dobre a on upadne potom do takého stavu, to som aj ja mávala, že si neuvedomuješ, že zase ti chýbajú tie lieky. Vieš, že zase ti chýba ten, že to musíš si doplniť proste ten serotonín. A ja som mala 350 000 chorôb, ja som si myslela, že umieram, že mám ja neviem čo a že mám hento a tamto a už priateľ mi hovoril, že Zlata, však ty máš za rok 1500 chorôb. A to je normálne tak, to ti tak vypne nejakým spôsobom mozog, alebo neviem proste ako to v našom tele funguje fakt ten serotonín, že normálne vy začnete byť agresívny, otupený, unavený, vyčerpaný, strašne zle myslíte. Máš hrozne zlú myseľ, zabúdaš a tým pádom ja som si vôbec nevedela v hlave vytvoriť to, že aha, že mne chýba proste ten serotonín a že musím to brať dlhodobo. Takže ak sa aj vy pustíte do toho, že lebo ono není nič na tom, ak to zo začiatku začnete brať a práve preto hovorím, že to určite konzultujte so svojím doktorom, pretože vy to môžete brať príklad rok a potom postupne to budete vysádzať a uvidíte, aký máte proces, pretože každý má tie úzkosti, depresie inak silné alebo iné stavy zažívate, iné situácie v živote a tak ďalej.
ja to napríklad teraz berem konečne, dlhodobo a nemienim to momentálne vysadiť, až kým budem sama v sebe si istá, že OK, že už som taká stabilná a postupne to budem vlastne vysázať. Takže... Úplně počítám to nějak s tmavlo. Aha. Takže co som říkala? No, že to budou postupně vysazovat a že jako... Takže nie je hanba ani na tom, ak proste naozaj na nejakú dobu tie lieky brať budete, je to úplne v poriadku. A já si myslím, že udržet, ještě to skáču, promiň, že je důležitý najít nějakou rovnováhu mezi prostě těma práškama a hledání té příčiny vlastně, proč ty deprese teda ten člověk má, proč má ty úzkosti a takový, protože ty prášky jenom taky nejsou řešení, ale jsou takovým pomocníkem, ale z druhé strany prostě je potřeba taky jít do sebe a hledat, že? A taky jasný, že je to taky proces a není to, že vám to pomůže hned, jo, tak já jsem už teda vím, z čeho to mám, že mě prostě tata, nevím, mlátil nebo něco, tak já už prostě jsem vylečená, je potřeba, je to proces a prostě i třeba ty prášky k tomu jsou potřeba, ale nějak najít nějaký balans mezi tady těma dvouma světama, no. A to je presne to, že to je taký pomocník, proste tie lieky tiež sú nejaká pomôcka, pretože ja som naozaj bola v taký stavu, že som nebola schopná žiť, takže pre mňa to bolo a mne to okolí hovorilo, že že proste začni si to dávať, proste keď vieš, že ti to pomáha a máš nízku tú hladinu serotonínu, tak proste si to potrebuješ doplniť. A všetci mi vysvetľovali to, že keď ti chýba železo, chýba ti C-čko, tak si proste to C-čko musíš dať. Keď v aute nemáš olej, tak tiež sa nikam asi nedostaneš. Zadře se to, takže ja som byla zadřená vlastne. Takže som byla zadřená. No a takže áno, a presne, jak Terka povedala, tak presne toto je iba pomôcka a takisto ako ja stále hovorím ľuďom, lebo či robíte jogu, či budete meditovať, či budete robiť dýchacie cvičenia, či pôjdete na terapie, to sú všetko pomôcky a hlavne vy si to musíte začať riešiť v sebe. Proste to nikto iný za vás neurobí a napríklad niečo najviac teraz mega pomáha je to, že ja mám stabilnú terapeutku, s ktorou som si inak Levica, halo? Tiež Levica, ako ale ja nejsem terapeutka, jo, ja jenom jako niekedy, že taky. Takže pravidelnosť terapii, to je proste fakt, že na sebe to vidím, že to je základ, pretože predtým som mala občas terapie, že chodila som na terapiu, ale to bolo také, že dobre, dneska máš tu proste financie, ideme riešiť financie. Lenže vy keď v ten deň riešite napríklad tie financie, tak to, napríklad, že prečo nemáte teraz tento moment hojnosť, môže úplne začínať niekde vo vašej rodine, lebo napríklad otec vám dával do hlavy, že v živote nezarobíš toľko peňazí a neviem čo. Takže je dobre si nájsť dobrého terapeuta, ktorý s vami postupne tie veci bude riešiť. Áno, a pravidelne. Keď to nebudete robiť pravidelne, tak to máte úplne že k ničomu, pretože to na sebe viem, že ja som chodila na terapie, že a dneska mi bolo nejak divne, tak idem, potom som šla za pol roka a bolo to úplne vlastne k ničomu, lebo som nikdy nič neriešila vlastne do hĺbky, ale všetko iba tak trošku povrchne, potom som si povedala, že už mi je dobre, jak s tými tabletkami a už som sa zase na to vykašľala. A pak to bolo proste, kebyže proste toto, s touto hlavou, keby som prešla roky dozadu, už mohla byť úplne inde. Takže toto je dôležité, že... A nehambiť sa za to proste, že... To je blbý, no, že jako to. No a co bys teda doporučila lidem, jako že co prostě, víš co bys prostě jim jako doporučila, nějaké poselství? Poselství? Ja by som doporučila každému presne toto, že doporučujem vám Terku a jej knižky na www. Co bys tak prostě řekla, jakože, víš co, máš před sebou člověka s depresema, tak co bys mu prostě poradila, nebo kam bys ho nasměrovala, co bys jako mu řekla? V prvom rade, aj keď ja som robievala, aj ešte občas robievam, ale maličko, lebo tiež si teraz trošku šetrím energiu, také online sedenia práve pre ľudí, kde sa snažím tých ľudí trošičku nasmerovať k sebe. Žiadne neviem čo, ale normálne, reálne proste, aby ľudia na seba nezabudali, pretože to je podľa mňa podstata toho celého. Lebo potom aj... bude tak nová kniha, přesně k tomu. Ta nová kniha k jdeme tomu. Prostě, že půjdeme k sobě, dámy, najdeme zase sami sebe. Tady. No a počkej, co si říkal, něco neříkala. No, že před tebou stál člověk prostě s depresema, tak co bys jako mu řekla, kam bys ho nasměrovala? Jo, už sa mi to ako stalo práve na tých online sedeniach, že som mala naozaj ľudí, ktorí majú naozaj silné depresie. Z môjho pohľadu, iba z môjho, hej, teraz ja nie som žiadny doktor ani
neviem čo. Ale co není může být? Ale co není může být, you never know. Takže určite, aby si dal ten človek spraviť v prvom rade vnútro, takže telo, hej, takže aby ste si dali spraviť, fakt vážne to myslím, alergické testy, vitamíny, či máte dostatok vitamínov, kľudne si dajte spraviť v laboratóriu, vám spravia rozbor na to, či máte dostatok serotonínu v tele. Takže toto, pretože tým by som začala, lebo ty môžeš potom robiť niektoré tie veci, ak ja som robila, hej, že som cvičila, neviem čo, ale ja som aj tak nevládala, ja som proste spravila 2 cviky a ja som proste umierala, lebo vy máte cez tú depresiu, máte oslabené svalstvo, nervový systém a to ide ruka v ruke aj s týmito proste vecami. Takže toto by som odporúčila v prvom rade. Terapeuta. Nebať sa toho fakt a nájsť si terapeuta. To si právě myslím, no, že jde o takom mluvit. Ono je kolikrát fakt těžší jako svěřit se někomu prostě blízkému nebo rodině a je mnohem třeba snazší fakt někomu cizímu, takže fakt se prostě nebá najít si někoho, terapeuta nebo někoho prostě, kdo, nevím, jakoby bude schopný si vás třeba vyslechnout. A kľudne choďte aj, kľudne choďte aj k 10 terapeutom a proste si nájdete si toho svojho. Vy sa musíte nacítiť, že dobre tento človek mi sedí, alebo dobre, ja napríklad som to videla na sebe, že OK, šla som napríklad k jednej terapeutke, ale videla som, že žiadne zmeny akože neprichádzajú, alebo že nič mi ten človek až také neodovzdal, tak som skúsila inú terapeutku, tá ma napríklad v niečom naviedla, takže sme sa zase o niečo posunuli a potom už napríklad som videla, že ona mi nevie pomôcť ďalej, alebo nevie ma nasmerovať ďalej v nejakých veciach, ktoré som v sebe riešila. Takže som si zase hľadala inú terapeutku a vlastne až teraz som došla po rokoch k terapeutke, s ktorou mám pravidelné sedenia. Takže aj to je úplne proces a je v poriadku, aj keby ste išli k 20, tak proste skúšajte a hľadajte toho, kto je pre vás proste vhodný. A to se dneska bavíme jakože fakt o těch těžkých, těch depresích, těch opravdových, pokud fakt máte takový ty depky a ty úzkosti a to, co vás prostě trápí, tak i tak si myslím, že je úplně skvělý si prostě najít někoho prostě a mluvte o tom, mluvte a dostávejte to ze sebe prostě všecko pryč a myslím si, že se vám dost uleví a třeba i ten člověk, třeba který mu to řeknete, vám třeba řekne nějaký svůj úhel pohledu nebo nějaký třeba názor na něco vám odzrcadlí, aby si řeknete, aha, tyjo, tak já jsem třeba přijdete si třeba na něco, ale myslím si, že základ všeho je prostě jako to dostat ze sebe ven, no. A ďalšia vec je si to priznať a prijať to, že to máte, lebo to mne trvalo akože naozaj dlhé roky, kým som prijala, že a povedala, viete, to bolo ťažké si povedať, že áno, mám depresiu, proste si to vôbec uvedomiť. A takže aj toto je veľmi dôležité, si to vôbec priznať, že to máte a oboznámiť to okolie s tým, že nie je to proste sranda, že máte depresiu, cítite sa takto a takto, áno, a oboznámiť tých ľudí, ako k vám majú pristupovať, lebo veľa ľudí to nevie, nezažili to a nevedia to pochopiť, nevedia rozlišiť, že keď si smutný a keď si v depresii, že to je naozaj rozdiel. Takže keď ti niekto povie v depresii, prečo plačeš, tak vás to ponorí ešte hlbšie a myslím, že je tiež dôležité oboznamovať práve ľudí, čo to ešte nezažili, o tieto informácie. To je ďalšia vec a kľudne sa naozaj presne zverujte sa proste. Kebyže aj nepôjdete k terapeutovi, tak si nájdete nejakú blízku osobu, ktoré aspoň trošičku to môžete zdeliť a dáte to zo seba von. Potom je určite ďalšia vec si uvedomiť a dovoliť si proste, ak ste kompletne vyčerpaní, tak si zoberte v robote penku alebo ja neviem čo a zostaňte kľudne aj mesiac doma. Keď to viete, že to potrebuje to vaše telo a tá vaša duša, tak to proste urobte. A nie, že proti sebe a že s tými depresiami. Ja som s depresiami robila animátorku v hoteli. A ja som rozveselovala ľudí. No tak ale bývá, že hodně komiků má prostě víš to deprese a to tak jako bývá jako často. Takže no. Ja som tam skákala a ideme, a raz, a dva, a neviem čo, a prišla som Takže a bola som strašne slabá, ja som proste nevládala, ale vedela som, že musím proste, lebo to bolo vlastne prvý rok ešte tu na Tenerife a vedela som, že musím pracovať, že proste musím a teraz v tých depresích, takže to bolo celé také šialené. Ale trošku som aj vyšla z tej svojej komfortnej zóny, lebo som bola v tých depresiách a v úzkostiach naozaj strašne dlho. A trošku ma to tak naštartovalo a začala som chápať, že idem proti sebe, neprijala som, že mám depresiu, neberiem tie lieky pravidelne a potom jak sa môžem vyliečiť. Proste keď to nebudete naozaj mať ten režim a trošku sa nehecnete v tom, aj keď ja viem, že to je ťažké v tom stave, ale ak to chcete zmeniť ten stav sa dá zmeniť,
tak musíte začať robiť tie kroky preto. A ešte k tomu, ešte som mala takú myšlienku, počúvajte svoju dušu, počúvajte svoje telo, počúvajte sami seba, naučte sa hovoriť nie, proste keď niekam nechcem ísť, nechcem niečo robiť, tak to nebudem robiť. Naučte sa zostať v tom, že keď vám bude rodina, priateľ, ktokoľvek niečo hovoriť, čo máte robiť, ako máte robiť, a vy to v svojom vnútri tak nechcete, tak povedzte nie. A to je jedno, aká nastane potom situácia. Či ten človek bude nasratý, alebo bude, ja neviem, rozhodený z toho, bude kričať po vás, to není váš problém. A vy si zostanete v tom svojom strede. Lebo toto tiež vidím, že veľa ľudí je vyčerpaných alebo v úzkostiach iba z toho, že potlačajú sami seba. Nerobia veci, ktoré túto v hlave majú. A chcela by som chodiť na tanečnú. Tak tam proste choď, napríklad ja, hej. A proste toto, že neísť proste proti sebe a neprispôsobovať sa druhým ľuďom iba kvôli tomu, aby ste vyhovorili niekde. Lebo toto naozaj tiež veľmi spôsobuje, akože v tej psychike veľmi veľa takých, vieš, že to s tebou tak, ako povedať. No, že sa proste tým potlačíš, že spôsobuješ si sám vlastne tie psychické problémy aj takýmto spôsobom. Takže už viem, čo som to povedať. Počúvajte toto. Toto múdro na záver. Já děkuji, Liu, že jsi mě pozvala do videa. Příště tě pozval. Ale ještě jsem chtěla tohle říct, že ja som mala jednu terapeutku a ona mi super myšlienku povedala a ona mi vlastne vravila, že už to máte len v tom názve, že som v depresii. A ona mi vravila, že každý máme vedľa seba tieto bytosti. Že predstavte si, že to je vaša kamoška, hej? Depresia, stres, úzkosť, že to sú kamošky proste. A každý ju proste vedľa seba máme. A tá depresia, alebo tá úzkosť, alebo ten strach, oni prídu vtedy, keď vy vstúpite, toto je tá depresia, toto som ja. A teraz, my by sme po správnosti mali takto vedľa seba kráčať, hej? Lenže, ja čo som spravila, že ja som vošla do tej depresie, čiže som v depresii a ja som v jej priestore. A to je presne ten istý princíp, ako keď teraz, ja by som takto furt išla do terky, do jej priestoru, tak by mi už za chvíľu začala říkať Kolia, ako, jo? Môžeš, není problém. Dobre, ona by mi to neřekla. Ale to je presne ten princíp, že keď vy vstupujete do niekoho priestoru, tak vám nejakým spôsobom dá najavo, že dobre, už sa vráca k sebe, vráca do svojho priestoru. A takto isto to funguje s tou depresiou. A to je fakt, to tak proste je. Zajímavý, že vy vstupujete sami do tej depresie a vy sami sa musíte z nej aj dostať. Ja asi taky napíšu knihu. No hele, s Liuščiným výkladem nám i slunce zalezlo, to jako, to dokáže jenom Lia, nikdo jiný. A pak jsem tady já, aby to slunko zase vylezlo. Ale jako není to super myšlenka? Ne, je to super, ne, jako já s tím rozhodně souhlasím, jenom jak říkám, já tady k tomu úplně třeba nemám co říct, nebo to tak jsem ráda, že to tady na vás vysypala jakoby Liuš a jsem ráda, že jakoby zase vám někdo předal nějaký svoje zkušenosti, myšlenky, cokoliv, co třeba vám někomu třeba pomůže, třeba ne, třeba jsme vám jenom dělali hezký veselý odpoledne, nebo trochu možná smutný, malinko, ale tak jenom prostě takový pokecání, jsme byli dneska u moře, jsme se tak jako vegetili, víš co, a takovej prostě pokec na závěr, tak jsme vás do toho vtáhli, doufám, že jste si trošku užili moře, nasáli jste tady trošku té morské atmosféry s náma a zase klidně můžeme udělat nějaký kecan do příště. Plánujeme no to taky piden, ale to ještě nevím, jestli budu brát kameru, jestli si ho nenechám jenom pro sebe, ale budeme dělat foceníčko, tak z toho bych třeba dala nějaký vlog a pokud vás třeba napadá nějaký jiný téma, který třeba by se vám líbilo, bychom tady spolu my dvě hvězdy rozvedli, tak určitě rádi, protože my spolu pindáme úplně o všem. Takže klidně můžeme dát klidně ještě zase nějaké kecání, dokud tady jsme na Tenerife, no, už prostě v srpnu balíme kufry a vydáváme se zase dál. A já budu v jednom kufru. Jeden jde se mnou na malý uzlíček, takže ještě máme čas do toho srpna, takže pokud máte nějaký třeba návrh, co můžeme spolu vymyslet, tak určitě pište do komentáře. A to bude asi z naší strany všechno. Mrkněte, když tak teda ještě pod video na ty témata, které se promítnou v knížce a ke kterým byste třeba měli vy nějaký příběh nebo prostě
cokoliv mi k tomu dáte, tak budu strašně moc ráda, že budu vlastně moc jakoby prezentovat v té knížce i vás, že to nebude nějaký jenom moje mletí, moje myšlenky, moje příběhy. Opět jsem si tam svlékla do naha, opět jsem dala svoje srdce na dlaň, ale budu moc ráda, když to prostě bude jakoby v tom i ta větší masa lidí, aby prostě zase ty členáři viděli, že v tom nejsou sami jenom oni, ale spousta lidí dalších taky. Takže pokud budete mít cokoliv tady k těm tématům, co jsou pod videem, tak mi napište ten mail, napište tam ten příběh, prosím tedy o souhlas, abych ho mohla zveřejnit a zveřejněn bude anonymně. A pokud se domluvíme spolu, že to zveřejníme ten příběh, tak určitě vám moc ráda pošlu potom tu knížku, až vyjde, já nevím, třeba někdy během Vánoc, podzimu, tak vám ji pošlu potom zadarmo jako poděkování. Tak. Jo, a ešte by som jenom chtěla takovou maličkosť říct, že ak Terka potom by prezdielala môj Instagram, tak ja by som vám tam dala, alebo mám tam aj na svojom Instagrame, sú tam bližte, priečinku, folder, Já nevím. no tam v tej guličke na Instagrame, tak mám práve oddelenie. Výběry to jsou, ve výběru má v jednom oddělení, ja už neviem, v jednom z těch oddelení. Tak mám práve od těch depresí, mám tam i knižky k tomu, akože veľa takých myšlienok, ktoré som uchopovala počas tých rokov, takže tam nájdete, komu by to pomohlo. Budete to mít tady pod videem ten Instač, jo, takže se tam pak můžete juknout. Tak to jednej dušičko pomůže, budeme to je z naší strany všechno, vy se mějte krásně, užívejte si léto, už se to úplně rozlíhá tady, užívejte si léto a uvidíme se u dalšího videa. A co mám říct tomu? všechny pipky a pipiňáky, spojte se!